Dobrý den. Dnes je 5. června 2015 a protože máme optimální podmínky na termosolární léčbu, tak jsme se dnes sešli, abychom si zdokumentovali, že je možno dosáhnout teplot nad 40 stupňů Celsia v celém plodišti. Já v současnosti opustím záběr a požádám kameru, aby zabrala tato čidla a udělala časozběr, který bude dokumentovat, jaké teploty v současnosti vládnou v plodovém tělese včelstva. Toto levé čidlo je umístěno v horní části nástavku a toto pravé čidlo, respektive jeho senzor, je umístěn zde ve spodní části nástavku. Tak, právě jsme si dokázali, že je možné nejen dosažení, ale také dlouhodobé udržení léčebných teplot. A nyní přišel čas podívat se, kde byla vlastně celou dobu umístěna čidla těch teploměrů. Takže já otevřu úl a podíváme se, kde ta čidla celou dobu byla. Takže zaprvé můžeme vidět, že plástům ten ohřev nepůsobí žádné problémy. To dílo není zborcené, je naprosto v pořádku. Jedno to čidlo bylo skutečně zavedeno v dolní části rámku a to druhé v horní části rámku nad plodem, nad plodovým tělesem. Takže budiž to důkaz všem, kteří pochybují o tom, jestli je anebo není možná termosolární léčba pouze s použitím slunečního svitu.